Silence! I'm not going to kill him just yet. The two of you will get an opportunity to die together. It's time! Take her away for now! Cool boty. Where the hell am I now? I have to get out of here. Where's Jane? A mimochodem... OK. Voodoo panenka, která díky níž vidí cíl iluzi osoby, kterou ten vyvolávač chce, aby viděla. Počkej, on mi nechal všechny ty věci, jo. To je dobrý idiot, no dobře. Jo. Jane must have been here. Jo, to je soupis všeho, co psal na ty stěny, jo. Už nemám tušení, jak dlouho se musím vypořádávat s tímhle místem. Nemohu zemřít, i kdybych chtěla. Nemohu ani spát kvůli tomu, protože to bolí. Pořád slyším ten jeho hlas, jak mi ve své hlavě říká, jako v mé hlavě říká, dneska není den, kdy zemřeš, ale nevím proč. Teda, ale vím proč. Proč jsem zavřená v tomhle děsivém místě? Tým pořádně ignoruje. Už nemám pro co bych žila a přesto nemohu ani zemřít. Chci, aby to bylo tak, jak to bývalo dřív, když jako jako ty staré zlaté časy, bychom řekli mi. Já jenom nechápu, proč mi ten borec, Čaj, nechal všechny ty věci, jako třeba ten nůž, no, tak jako... Úplně to nedává smysl, ale... OK. What? I was gone for just a few moments and he got away. Find him! The eclipse is about to begin. We'll be punished if we fail. Aha. Not now! Jak mohl u... Find him, or we're dead. Oh, that's it. He took Jane somewhere in there. No, víc nahlas. Víc nahlas, kámo. Ale jak mohl uniknout, když jsem mu nechal všechny ty věci? Jak se to mohlo stát? Jak to mohl docílit? Jak je to možné, když měl... Ha? Jak je to možné, když měl u sebe ten nůž a ty hřeby, jak je to možné, že unikl? No to vůbec nechápu. Asi tak nějak. Ho. Co to je? Jo. Nevím, co to udělalo, ale... Něco mi říká, že mě to zabije? A nebo možná jsem to vypnul, tu past. Haha. Haha. Au. Dobrý, vypnul jsem tu past. Jo, to bylo ono. Jenom by mě zajímalo, jak ta kudlička přeřízla ten řetěz, ale hádám, že je to magický. Ah, tak on asi nereaguje na to světlo. Já jsem se bral. Aha, to jste vy. Ah!
Že je tady achievement za to, když ten nůž ani jednou nepoužiješ. Jsem blbej. Kam asi mohl jít? A jak je to zombík. Tak se to dá pochopit. Čau. Nedívej se prosím tě na mě. Oh fuck. Jak to, že... Jak to, že jí to nic neudělalo ještě? What the fuck? Jako celou dobu to fungovalo a najednou ne? Autore? Nebo, že bych byl tak neschopný, že bych se netrefil, jo? A nebo tak. Taky jsem aspoň mohl se podívat, jak ta smrt vypadá, že když vás to nabodne. Tak příště. Co to tam stojí? Železná pana? A skoro. Šišli myšli, kam jsme přišli. Připadám si jako Indiana Jones. Kolečko. Jo, takhle. Nevím, jdu. Čtvereček. Kus symbolu, jo? Pravá strana... Jo, to bude nějaká socha, ne? Nebo tak něco. Dobře, a když... Aha. A co, když udělám znovu ten čtverec? Heal, to je všechno? To jsem čekal o dost víc, teda fňuk. Teď jenom kam jako ten... Vlastně ani jsem se nepodíval, co to vlastně je, že? Kus nějakého symbolu, který je ze dvou částí. Noha. Dík. Aha. Jo, jasně. Předpokládám. Aby mě to tu nezavřelo na do smrti. Zase čtverec. Čára.
A kde je ten čtverec? Kde je kříž? A tady je... předmět. A tam je něco, co nevím. A jak se tam dostanu? To je ale asi jenom heal, že? Dobře. Je to sedmý kus záhadné fotografie a vypadá to jako Jane, možná. Oh yeah. Teď mi jenom řekněte, kde je ta brána mezi náma. Já si to uložím s dovolením. Protože nevěřím tomu, že bych to chtěl dělat znova. Neměl bych tam. Dobrý. Aha. Tam je nějaký přepínač. Tohle je konečně trochu zajímavý. Nebo respektive takový jako hororový. Sice si připadám trochu jako Indiana Jones, ale to mi vůbec nevadí. Tak já zkusím běžet doleva. A doprava. A počkej. To snad ne. Můžu to? Jo. To je možná pozdě, au! Dobrý. Moje prcka je v bezpečí. Pro jistotu takhle. Tady nemám něco mám zhodit, kulička a čtvereček, jo. To mi připomíná mimochodem dupání z army, nevím proč. Aha! To funguje na takovou dálku. Jasně.
Jasně, aby to tam bylo zamáčklý furt. Takže teďka se asi mám vypravit tam zase zpátky, že? Kde jsem předtím sejmul ten řetěz. Aha. Tady je něco. No, dobře, tak. Akorát nevím, kde se co otevřelo. Nic nevidím, sakra. Jo, možná tady. Protože tam byly ještě druhé dveře. Ne, ale ty jsou jiný. Aha. Jo, tam se otevřely dveře, aha, už to vidím. Tak to bylo jednodušší, než jsem si myslel. Bah, je to za mnou, uf. Ani ne těžký, jako spíš opurs, jak člověk musí furt čekat těch pár vteřin, no. Krásná lepka, jak to, že tady tohle je tak čire bílá. Protože to zbylý jsou hlavy. Všude samá lipka. To spíš vypadá jako piráti teda mezi náma, než okultisti. Toho fakt nevidí, jo. Toho Tima. Ty kokso, já mu tam svítím baterkou do ksichtu a on... Tady není nikde mezi námi, jdu dál. Jo, on je slepej. Jo, tak on je slepý. V tom případě to chápu a akceptuju. Nevím, při... Aha. Už chápu to bílé. Vlastně co já blunu, když ho neslepej.
Tak když se otočíš a půjdeš zpátky? Už? On jde odsud? Jo. Tak to potom jo. Jestli je slepej, tak to potom akceptuju. Já bych si stoupil, ale myslím si, že by mě slyšel. A jak to, že je slepej? Já to radši asi ani nechci vědět. Já mám furt pocit neustále, že je za mnou teda. Jo, protože on je za mnou. Papír. Když mám v ruce papír, tak jsem nesmrtelný. Oh shit. Takže Janin deníček ze 17. 7. nebo kolikátého? Aha, to bude asi tady, co? Ne? Sakra, nevíte, ze kdy byl? Já se dopojím schválně na to video, moment. Jste měli říct rovnou, že den před MD, že? Šiko, ten. Takže. Přední část, nebo první stránka. Právě jsem mluvila s Dewem, jedním z týmových přátel. Je milejší, než jsem si myslela. Hádám, že v minulosti, nebo jako dřív, se mi zkrátka nelíbilo, jak vypadá. Já vím, není úplně hezké soudit lidi na základě toho Jane. Chci si s ním promluvit o Jimovi kvůli to... Ne, chci, aby si promluvil s Jimem ohledně toho jeho pití. Strašně se bojím, nechci týma obtěžovat, vím, že kvůli nám tvrdě pracuje, na zadní straně je napsáno. Řekla jsem Dewovi ten příběh, na kterém pracuji, je tak dobrý posluchač, na rozdíl od týma, který nechává všechno jen tak proplout kolem sebe. Tým by mě taky neudělal nic jiného, než by mě tvrdě skritizoval. Jaký to jako letdown, jakože... jak bych to přeložil... Jaké zklamání, dejme tomu. Kéž by byl tým stejně jako by byl dobrý podporovatel jako Dew, to by bylo úžasné. Dewe, neděláš mi do ženy. Já začínám mít takové velké podezření. Mhm. Tak nic. Jsi takový svalnatej, kámo. A velký. Ten dvojsmysl. Au, to se něčím... Tudle, nudle, haha, tady jsem. Oh shit. Nejsem tady. Šora, ty máš knír? Ho. Člověk by si skoro myslel, že jsi nějaký.
Hej, ale toto už není vtipný. A máš velký nástroj. Už běž, ty vosku. Už je nebavíš. Nechoď sem. Ježiši Kriste, já jsem našel východ ven, to jsem nechtěl. A nebo mám ten deníček už? Jo, já už ho mám. No tak dobrý, tak to neřeším. Uh-oh. Ha! Oh fuck. Já myslím, že ten deníček nemám, když jsem umřel, tak je to dobrý. On utek. To se mi moc nelíbí, on hledá trasu. Jinudy. Super. To mi přesně chybělo, zombíci bez hlavy. A nebo že bych je mohl takhle obejít. To teď nezjistím. A ty nemáš hlavu. Já se jenom dívám dolů, jestli náhodou tam není něco cenného, co bych mohl chtít. Nevím, někdo asi si mě všiml. Akorát jak teď. Jo. Takhle. A tím mě očividně ignorují, takže já jdu, normálně běžím. Ale jo, ježišmarja. Aha, počkej. Jdu do toho. Aha. Benjapaki. Co to je? Je to jeden z kolekce pěti nejvzácnějších a nejdrahocenějších thajských buddhistických amuletů. Aha, takže kdybych...
Předpokládám, že tohle je ten poslední, ne? Nebo něco takovýho. A jsem venku. Teda, skoro. Možná. Jak si to nemůžu sebrat? No proto. Tuším zradu. Aha. Pff. Aha. No dobře. Přemýšlím jenom, jestli mi ublíží případně, kdyby mě chytli. Shit. Tyjo, na to, že to jako jedu poprvé, tak normálně jsem se dostal hodně brutálně daleko. Nechytni mě, prosím. No já to jedu jako profík. Já kdybych věděl, co dělám. Ne. Jo. Shit. Právě mi zlomil vás. Tak hlavně, že jsem mluvil o tom, že to dělám jako profík, že? Sakra, už jsem byl na koncu. Uf. Tak. Safe? Dobře, ale nejproč se tu? Záznam z vezely chrámu 16. března 95. Někdo ukradl tělo s nějaké Ratanakosin éry. Jo, počkat, to je ten zabiják, ten, co po mně šel, ten na boostovaný. Popravčí. Jo, nic v tom nebylo v tom hrobě krom prachu kostí. No jako prach z kostí. Historie ovšem toho ukradeného těla je unikátní. Podle záznamu z archivu tělo dříve patřilo slepému popravčímu, který popravoval za vězně odsouzené k trestu smrti. Byl to upřímný muž a dobře sloužil svému poslání. Nakonec se však rozhádal se svým mistrem a ten mistr si objednal jeho zabití. Ten popravčí byl pokrytý mystickými tetováními, které ho chránili. Žádná zbraň ani dokonce ten magická čepel nemohla prorazit jeho kůži. Nakonec byl zavražděn, když byl otráven do svého oka, což je místo, které nebylo chráněno tetováním. Takže něco jako v podstatě jako a ten Achilles. To je ta stejná v podstatě logika. Naplněný tím jeden byl nakonec přemožen a utopen těmi nájemnými vrahy. Nakonec se ta informace o smrti toho popravčího dostala ke královskému guvernérovi. Tělo bylo odvezeno zpátky do Vezalí chrámu, kde byl pohřben jakoby s poctami vzhledem k tomu, jak dobře sloužil. Od té doby byl zde pohřben.
A to je ta jeho hrobka mimochodem. Takže Chai to ukradl. Nebo respektive si pokládám, že Chai ukradl to jeho tělo. Takže on chudák za to vlastně nemůže. On jenom slouží. Poctivě. On poctivě si plní svoji práci. No nevadí. Stejně ho nemám rád. Má cenu to tady něco hledat? Nebo asi ani ne? Ho? Třetí kus záznamu, jak otevřít brány pekel. Cože? Konečně jsem mi našel techniku, která drží všechny zbývající duše bez poškození. Tělo se speciální schopností, které patřilo vězni, který ovšem sebe obklopoval smrtí, se obklopoval smrtí celý svůj život. Vrah, jo, jasně, vrah, voják, popravčí. To jeho fyzické tělo vidělo smrt tolika ostatních, že je speciální jako nositel. Výborně, moje kouzlo, abych kontroloval všechny mrtvé, bude fungovat. Použiju toto tělo, abych udržel všechny ty bezcenné duše. Jasně. Takže v podstatě tímhle způsobem on se k tomu dostal a proto jsou tady ti zombíci, jo. Pořád čekám zradu. Pořád čekám zradu. A co Jane? Že by Jane vyvedl tak nahor, tak daleko? Oh shit. A nebo takhle. To je taky možnost.